Fotbalové hřiště týmu Lokomotiva Brno zůstává už měsíc opuštěné. Kvůli vládním opatřením nemohou hráči trénovat ani hrát zápasy. Jedinou činnost tedy vykonávají dělníci, kteří opravují celé hráčské zázemí, včetně místní hospody. Na rekonstrukci budovy se sehnaly peníze od městské části Brno. Byla značná velká dotace a kompletní oprava zázemí. Co se týče potom opravy tribuny a dalších věcí ku prospěchu, třeba nákupu nových hráčů, hráček a tak dále, tak je to vlastně od sponzorů. Co se týče rekonstrukce, tak mělo by být do konce roku kompletně hotový, předání potom začátkem ledna. Za tým Lokomotiva Brno hrají i ženy, a dokonce první ligu. A právě první ligy fotbalu a ostatních sportů dostali od vlády výjimku. Mohou trénovat i hrát zápasy. To se však na hráčky Lokomotivy nevztahuje, protože tým nemá peníze na průběžné testování. Testy PCR jsou velice nákladné. Částka na jednu hráčku je zhruba 1500 korun. Myslím si, že kluby ženského fotbalu prostě nemají finance na to, aby opakovaně testovali hráčky. Všechny holky dostali individuální plány, trénují vlastně individuálně doma a je od nich akorát zpětná vazba, vlastně jakoby, co dělají, posílají nám svoje aktivity. Určitě bychom byli schopni hnedka začít hrát, ale myslím si, že tam bude scházet taková ta tréninkový proces a ta hra samotná, že to zápasové zatížení, a takže to bude chvíličku trvat. Fanoušci se už nemůžou nového zázemí a dalších zápasů dočkat. Ovšem, kdy to bude, to zatím nikdo neví. Pro Stisk TV, Denisa Ovesná.